Logo Hero Factory uvádí Evo versus Toxic. Hluboko uvnitř nejstřeženějšího vězení v Hero Factory uprchli z vězení nejhrozivější zločinci galaxie. Všudy přítomný chaos a zkázu mají na svědomí oni. Toxic vpadl se svým toxickým blastrem do džungle. Musíme ho najít a spoutat. Evo, to je tvoje práce. Vybavíme tě odolným pancéřovým ramenem a tou nejsilnější plazmovou zbraní. Tak ho spoutej. Rozumím. Mysli, kde může být? Hlídá děti. Evo právě chytil a spoutal Toxika. Dokážeš to ale i ty? Zapoj se do bitvy a bojuj jako Evo v nové úžasné online hře na herofactory.com. Je zdarma!